Ahoj, Georgi. Máš pěknou loďku. Chceš jít zpátky? Ano, prosím. Vypadáš jako hodný kluk. Máš hodně kamarádů. Tři, ale nejlepší kámoš je můj bráška. A kde je? V posteli. V nemocí. Vsadím se, že bych ho rozveselil. Dám mu balónek. Chceš taky balónek, Georgi? Já si ale od cizích lidí nesmím nic brát. Ale já jsem Pennywise, tančící klaun. Pennywise, ano, tohle je Georgi. Georgi, tohle je Pennywise. Teď už nejsme cizí. Že ne? Škanále. Odnesla mě sem bouřka. Odnesla celý cirkus. Cítíš cirkus, Georgi? Vůni buráků, cukrové vaty, hot dogů a... Popcornu? Popcornu, ty máš nejradši? Uh-huh. Já taky, protože praská. Prask, prask, prask. Prask, prask, prask. Prask, prask. Já už asi půjdu domů. Bez lodičky. To přece nejde, Georgi. Byl by tě zabil. Tady. Vem si ji. Vem si ji, Georgi. Budem se vznášet. Georgi. Budeš se vznášet, vznášet se, vznášet se, vznášet se. Budeš se vznášet, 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 budeš se vznášet. Vznášet.
je to dost skutečný, Billy? Nezdám se ti dost skutečný? No, prdele. Pro Georgieho to bylo skutečné dost. Thank you.